Dobrý den. Dobrý den. Jak dlouho se vizážistikou zabýváte? Asi tomu nebudete věřit, ale už více než čtvrtstoletí, téměř 27 let. Dokonce, když jsem vyšla vyřizovat první živnostenský list na živnostenský úřad, tak ředitel nechápal, co to vlastně dělám. A oni se ty děvčata nelíčí sami, takže opravdu jsem první vizážistka v Brně. To je úžasné. A co všechno svým klientkám nabízíte? No vlastně komplexní vizážistické služby, ale moje specializace jsou zejména proměny. Proměny nejenom povrchní, ale i proměny jakoby s rozvojem osobnosti. Abych našla ženu a její talenty, pomůžu jí vlastně i takovou psychoanalýzou, pomůžu jí vlastně, aby našla sama sebe, no jenom krásná, ale aby si důvěřovala, zvyšuje nám sebevědomí. A každodenně zpracují osobní složku, doma všechny poznámky, nákresy, obrázky. A nově teď ještě dělám audionahrávky z celé proměny. Že vlastně ta žena má všechny informace i nahrané v určitých kapitolách, takže nic jí neunikne, takže má vlastně na celý život takovou audioknihu a osobní složku z nákresy z obrázky, takže má vlastně dvě knihy po té proměně a může z toho čerpat po celý život. To se opravdu hodí. A čím se odlišujete od jiných vizážistek? No, zejména velkou precizností. To je možná až moje až slabina. Ale moje proměny, nejkratší proměna trvá 8 až 11 hodin. A mám i 4denní proměny. Mm-hmm. A mám tam spoustu fotografování, nahrávek, horoskopy, barevnou typologii. Barevná typologie, to je moje velká specializace. To mám 220 látek. Já chci být opravdu ze všeho, jsem personalistka, že mám ve všem chci být nejlepší. Takže je to vlastně až moje uchylka, ale zase ta žena má výhodu, že vlastně uvidí všechny barvy, které vlastně existují. Takže vlastně vyzkoušíme všechny možnosti a nepředělám ženu obrazu svému, ale ona si z těch nejkrásnějších barev vybírá ty barvy, které se jí líbí, že vlastně opravdu pak jí to sluší i se tom cítí dobře. Takže nepředělávám ženy k obrazu svému, ale spolu s nimi tvořím jejich nový obraz. To je opravdu jedinečné. Děkuji. Děkuji. Nově realizuji kurzy obličejové jógy a hodně provádím i proměny s omlazením obličeje. Abyste byly jenom krásné, ale vypadaly i svěže a mladistvě, když je vám třeba 50 a plus nebo 60 a plus i více jako mým klientkám.